Existuje něco jako pasivní příjem? Je to představa hodně lidí, že chtějí mít nemovitostní portfolio a užívat si pasivní příjem, kde nemusí nic dělat. Tohle se neděje. Tohle je jenom mýtus. Pasivní příjem podle mě neexistuje, protože možná si říkáte, dobře, koupím si akcie za 10 milionů korun a budu žít z pasivního příjmu 5-7% ročně, stačí mi to několik desítek tisíc korun měsíčně, jsem s tím OK. Jenomže člověk si ty peníze musel nějak vydělat, dělal na ně přibližně třeba půlku svého života, takže nemůžeme se tady bavit o pasivním příjmu. A u nemovitosti ta akce je nutná po celou dobu, co člověk vlastní tu nemovitost. Je tam nutné dělat daňové přiznání, je tam nutné starat se o nájemníka, je tam nutné starat se o makléře, realitní kancelář, komunikovat s nimi a tak dále. Takže vždycky je tam něco, kde člověk musí vynaložit svoji energii a investovat do toho svůj čas. 100% pasivní příjem tam neexistuje.